では、ダブラスメッキのアメタリナ、ジェルティファンレストランドを、ベネスカスラリマエ、エコリスキー、ムシェセネソスラビエ。No, dneska to bude na téma akpy. No, tak, budeme to mít i praktickou ideologickou část, pokud vás něco napadne během toho, co naši speakři budou mluvit, tak se nebojte a dejte se na to vaši kontakt. Nemusí být vůbec žádný slidy, můžete si jenom postěžovat, co se vám právě stalo, co oni tam budou říkat, jak je špatný. Jo, nebo já řeknu, to je úplně boží, já znám něco lepšího. Jo. Tak nebojte se, prostě nám to říct tady oficiálně. Tak jo. Já jsem si s dovolením zagooglil, abych konečně se dostěkal, co toto API na zkrátka znamená. Application Programming Interface, jsem to napsal. A ještě jsem vám chtěl říct, že tady jsem měl takovou otázku. Jestli na tom Lamirdu jsou vidět ty jiný akce, tak to si teda potom uděláme takovou zkoušku na konci, jestli tam jsou vidět. Ale tady je teda to pražské pivo 32 a tady, když se klikne na pražské pivo series, tak tam by možná měly být i ty další. Tak to se mám. Jo. A aby jsme to, protože teda já jsem tady měl dneska strašně moc nových tváří, tak jestli se nebudete zlobit a stydět, tak si uděláme jenom strašně rychlý představovací kolečko. Jak rychlý? Úplně... A protože to API určitě používáte všichni, tak když si vzpomenete na nějaký API, který jste jakoby použili, tak můžete jako ho vyslovit. A když ne, tak můžete třeba říct, o čem jste se strašně dlouho nebavili, co jste dělali, my jsme tady protože já mám strašně a musím ukázat, jak se to dělá rychlý. Můžu začít, jo. Ahoj, já jsem Jakub Vysoký a minulý měsíc jsem si postavil nový kolo. Cože? Postavil jsem si nový kolo. A bude lightning talk na to? Možná, chcete lightning talk? Jo. No, vůbec jenom jo. Ano, fotky budou. Chcete lightning talk? Jasné! Jasné! Zeptej se později. Já jsem přišel na konci. Ne, nic, já jsem tam. Tak jo. Já jsem Jirka. Dělám tady s klukama. A teď jsem použil API, který bylo úplně boží. A to bylo API finanční, že jsem chtěl vědět ceny akcí. A to bylo úplně nejjednodušší API, protože to bylo jenom jedno URL. A když jste to hitli a dali tomu jakoby seznam, takhle vůbec, tak jste to jenom hitli a ono to vypsalo seznam všech nějakých 200 předdefinovaných jako symbolů a vrátilo vás to cenu aktuální. No a za 10 sekund zase jinou, no a mě na tom fascinovalo, jak to bylo jako krásný a zadarmo. Takže to je super. Zadarmo by dobrý API. Protože jo, možná ty finanční API jsou vždycky strašně placený a hrozně moc si hrajou na to, jaké je delay a ne. A je to prostě jakoby, je to boží a co všechno s tím můžete dělat. A podle mě právě, že to bylo jedno URL a zadarmo. A měnilo se to. Paráda. Napsaný v Nodu teda, no ale to je... Takže ne, prostě. Tak čau, já jsem Aleš, já tady jsem to vás teda, jestli to nezadělal. API nevím, nejhorší API je jenom takový případ, co má hlavně AWSko, nebo respektive no, AWSko. A to třeba, já se tady někdo se o tom nevěří tak zmínit. A tak jsem dělal s centrálníma logama. Jsem si hrál centralizování všech logů, co máme z těch strojů, tak třeba se o tom někdy lajknu to. Dneska možná.